Vážení přátelé, vítejte opět. Máme tady Talpach třetí epizodu a mé pokusy a čarokruhy s Manure systémem a majzinou a pracně farmařením a už mi z toho hlava kolem. Minule velká sranda, velký boj, pomeranče jsme zkoušeli. Teď už víme, že to je jenom na deštěvou vodu. Já už samozřejmě taky jsem o trošku chytřejší vodu, už umím napouštět, i když jsem s tím bojoval. Umíme trošku i něco, už malinko víme tady o trávě. Já jsem se teda rozhodl tady z toho paskvilu nakonec udělat teda tu konzistovanou, takže když to dáme na fázi kondiciované, se spustíme to a dáme to. Tak jsem to chtěl právě takhle vám ukázat, že to teda aspoň takhle srovnám. Dám to celý jako tu kondiciovanou trávu, pak to nějak zahrabu nějakým způsobem a dám to těm kravám, to vyhodím. Tak nějak jsem něco sem pobral za ty tři, nebo tohle třetí epizoda, že jo? Za ty dvě epizody něco jsem pochytil. Samozřejmě vaše komentáře, to je to vypovídající. Tam se budu učit nejvíc teď první epizody. Podstatně je, že teda dneska bych se chtěl zaměřit na nějakou sklizeň a zkusil bych třeba ty pomerančovní, když už nám nevyšly ty naše domácí, tak bych zkusil, jestli teda to bude fungovat v těch sadech, co máme, co když koupím, no to můžu vlastně udělat hned. Nebudu vás zbytečně zdržovat, ty nejsou drahý, ale já je zkusím takhle koupit. Nevyžaduje to víceméně žádnou údržbu, nic, jenom zkrátka by se tam měla dostat voda. Já jsem se vrátil do bodu návratu, čili poslední takový ty experimenty ke konci, jsem to pak nesejfoval. Načet jsem si to znova v tom bodu tady, vlastně ještě než jsem začal kupovat ty cisterny a tadyhle ty věci. To znamená, že máme víceméně ten stav konta, tak nějak bychom měli mít a teď můžeme se do toho pustit ve velkým. Mám tam teda ještě ty slepice, který bych chtěl nějakým způsobem nakrmit, ale nevím vůbec čím, protože trávu mi určitě nevemu. Takže tam ještě budu muset holky počkat, ale co dneska ještě uděláme, že koupíme třeba 10 krav, aby jsme jim aspoň třeba tu trávu, aby jsme viděli, jak s tím pracují a jak vůbec holky, jak to tam skonzumovávají a tak dále. No, tady chybí voda, ne? asi až. V jiném období se tady, no tady máme vlastně v podstatě hotový, a to ještě tady, vemu tadyhle ten řádek. A koukneme se do obchodu, podíváme se na tu naší cisternu, koupíme tam hadice, podíváme se do toho sadu, teda jaký budeme potřebovat ten ventil na tu hadici, aby jsme se neudělali kravinu jako posledně. Rozumím, chápu, vím, sranda musí být, já vám plně rozumím a jsem plně připraven. Tak, šup. Tak, takže v praxi to znamená, moji milí kamarádi, drazí, tady to uklidíme, tu skáče, nebo to je dobrá, čtyřkola tohle. Tohle hodíme nikam, asi aby jsme tak nějak zase měli přibližně, tak nějak asi tady by to lícovalo. Já to tady takhle parknu, ale jdeme na to, podíváme se do toho sadu. Šup. Tam bych zajel jako první teda, ale budeme potřebovat, počkej, já se teda nejdřív podívám, co to má za tu hadicu. Jestli se nám teda aspoň konečně po tom minulým fopa podaří tady. A to by mělo mít, ano, to je ta úzká takzvaně, to znamená, já vemu traktor, který zajisté někde určitě máme, jo, tady už připravený. Naší valtřičku ve žlutém provedení, krasavici. Já teda si jedu do obchodu s tímhle s tím. No. Připojíme to, napustíme tam vodu a pojedeme do sadu, no uvidíme, jestli to bude fungovat, ale myslím si, že tady už by sakra práce, už by to prostě mělo. Talbach, no to já se nejdu obchod. To jsem celý já. Už to tady byl poslední obchod, někde až tady vzadu. Až tady. Tady, já furt nevím do dneška, kde je obchod, pro bože. Myslím, že tady. Stroje příslušenství prodejce. A já vůbec nevím. Jo, už vím, tady se jede vlastně takovou tu. Pardon. Do 3,5 tun zákaz do města, co tady děláš, ty grázle. Ty to samý. Je, kolik mám já. Mimo traktory. Počkej, tady. Pardon, před zvízdě, bum, jo, to se tak jede špatně do toho, úplně špatně, no jako romantika zase, no, je to taková romantika. Tak já doufám, že se nám to podaří, ať si dneska neudělám ostudu jako v minulé epizodě, snad dneska to vemu profesionálním stylem. Peníze ubejvají, no ten sad nebyl zase tak drahej. Já tady už tu cisternu, tu jsem samozřejmě tu mám připravenou, tu jsme tam sejfli, to je stejné, ale teď ještě teda musíme koupit ty trubice hadice. Ježi, myslím, že traktor stále jede, ale. Trubice hadice, tak počkej, já to zase vůbec nevím, kde to zase teď mám hledat. To je v různé, že jo, to jsou jako normálně ty, jsou ty zase z toho zvolaky zmatený. Tady tak. Takže jestli se nepletu, tak je to tadle, byť píše hnojivo, ale je to ta úzká parba, dáme ji teda modrou jakože na vodicu. A mělo by to být v cajku všechno, doufám. Ukaž, ber.
položit objekt, to je všechno v pořádku, ale já potřebuji primárně, jestli to tady mi půjde připojit hadici, půjde mi to, takže a teď bych potřeboval uložit hadici, ale tady to nemá vlastně ten úložný box tady to. Jo, já jsem to minule vláčel zatím, no. Nevypadalo to moc hezky, ale pust háda! Vypadalo to hezky, ale účel to splnilo, no, chtělo by to nějaký napřevoz nějaký věci zkrátka, no, připojit hadici. Ne, to tam bylo, připojit hadici, říkám. Opravdu nedrážděte mě. Opravím, aha, pardon. Řádte se, panikaři. Teď potřebuji nějak tady neurvat, pokud možno. Děkuji. Tak. Zajedeme to naplnit, to už umíme a to, v tom už jsme profesionálové, tam nebude problém. Problém pak bude tu vodu z toho dostat na nějaké místo určení, to bude věc, která mě to, no mě určitě předpokládám minimálně párkrát spadne, ale to vůbec nevadí, já si s tím pohraju, já. No to bylo knop, ale mám. Se co líbí, jak to tam vleje. Jsem jí po cestě ztratil, no, tak to jakoby zabugal jsem ji do země, musel jsem ji prodat. To jsou věci. Ne, tady by bylo úplně nejlepší udělat normálně navozík, naložit dvě a koupit dvě, přece nebudu furt doplňovat a cestovat do toho pomerančového sadu, že jo, jak blázen. Po každý zadící za sebou, to stejně nedává smysl, takže já určitě, čeká, teda koupím ještě jednu, snad budu mít víc štěstí, já určitě vem potom vozík, něco takovýho a 100% bych navrhoval dát i jednu, pokud to teda bude fungovat, jakože předpokládám, že jo, tak bych i druhou hadici potom dal do toho sadu, aby jsme nemuseli jezdit s hadicí přes město jak blázni. To by dávalo smysl. Tak, teď ji tam jenom prosím pěkně nějak převíz, protože ono jak se mi takhle vždycky v té zatáčce, jak se pak někdo, no, se mu něco vždycky zasekne. Jsem tady, si to vlastně můžu odevřít i zde. Tak, dobrý den. Projedeme, pardon, jsem se, hlavně mi na tu hadici, zase nějaká v zemi, nebo co mi to zdá. Pardon, sousede, hlavně mi na tu hadicu, nestoupejte tím vozidlem. Tak, děkuji. A teď jsme říkali, že tam budu muset teda couvnout. Já, tady už to dělal poprvý, kdyby se mu vše... Není to met, no. Tak, šup. Já ji radši odpojím, protože... Tady mám ještě nějakou kravinu. Odpojit, mám. Odpojená hadica. Dáme ji takhle semle. Rovnou ji připojíme zde. Pojď, nezasekávej se mi o ty trámky. Položit, sákra. Tak, takhle. Koncovka druhá. Položit, připojit, mám. Teď teda tam zkusíme lidsky nacouvat. Lidsky říkám. Tohle už je velice lidské. Potřeba víc trošku. Tak, ten zadeček. Natočit na tu hadici, tak. To je vončo. Ty brďo neřády. Ty jsi driver. Nádhera úplně. Profesionalita level 1000, ty brďo. Podívej se najednou, jak to... Ne! Krátký, já si srandu. Tak profesionální jsem nebyl teda. Délka hadice ti nedovolí dále. Zabiják. No tak teď už se snad budeme chápat, ne? Nesklam mě na video profesionalitu, potřebujeme vidět to tady. Tak, už to tam bylo. Připojit hadici, tak. Sice je to napnutý jak šandy, ale to nevadí. Teď můžeme normálně čerpat teda, ne? Nebo jak to bylo? Aktivovat. Jo. Tak, takže čerpáme vodičku. V podruhý to nám jde, tohle jsme se naučili, jako i tu drávu kondicionovanou, tam si troufnu říct, že seno. Na tři epizody. S občasným nějakým tím, ideálně na kávičku. A já bych to potřeba převít zase s tou hadicí, že jo, do toho pomerančového sadu, no já se jako vím, ale přece jenom jsem kde, jsem tady. A do pomeračového sadu se jde teda rovně, no. Není to zas tak daleko, ale zas tak blízko to taky není. Tak, čerpáme.
to odpojím. Kolik tam máme? 11, 12, 13, 14, hotovo. Odpojit. Šup, říkám odpojit, tak děkuji. No, sice zase říkám, omluvte, že jdu zadící zase, ale já si to všechno tady vylepším a vychystám nejdřív v rámci experimentu. No, když máte tu výhodu, že když to budete hrát, tak to budete vědět, no, já ne. Pokud teda budete sledovat tyto videa, samozřejmě, hoď mi tam hned lajčík, poprosím, to tě nezabije, ať víme, že to má smysl tyto videa tam stále pěstovat a rvát vám tam. Každopádně můžeš to i sdílet kámošům. Odběry si ještě nemáš, to je teda na zvážení, si to rufnu říct. No nic, ale dost červená, to se nepočítá, nikdo nic neviděl. Tady se bojím, protože jak takhle vždycky zhybneš s tou hadicí, že jo, tak ona se probugne skrz tu silnici, ty auta jí jakoby přejedou, že jo. A je to pevný bod, protože oni před ní zastavují, si můžeš všimnout, že když je to, au, no teď jsem to malé vyškup, když je to, když je ta strana té hadice na tý aut v protisměru, respektive, tak ty auta zastavují, protože to je braný jako pevná překážka. Teď to třeba bude možná vidět, nebude. Nevadí. Ale já to tam možná i dovezu, člověče. Nekecej. Tady je ta stavba, to si pamatuju, a to je někdo za tou stavbou. Se slyší teď ťukání, někdo tady klepe asi řízky. Ale my to nejsme. A počkej. Tak a teď mě to zajímá hodně, teď mě to zajímá jakoby dost. Tak, řízky doklepaný? Doklepaný. Takže to jdem zkusit, takže teď máme hadicu. Připoj hadici, hele, to je báječný, tak se konečně se mi něco tady podařilo uskutečnit a že to opravdu nebylo zase zas tak těžký. Každopádně ten sad by měl být někde zde, ale to tady dokonce napsaný, já jsem si to taky nevšiml, až teď zase jak to hraješ, tak to trošku navnímávám. Takže já jsem si vlastně tady to i napsaný jasně, že jo, nádrž na deště u bodu, ono těžko to asi naplníš jinak přes hadici, když furt si myslím, že by to jít jako mělo, ale to je jedno, my teď potřebujeme přečerpat tady hlavně vodu, to je důležité, takže aktivovat přečerpávání, ano, ano, tak budeme teda sledovat jestli a jak se to plní, ale myslím si, že tady by konečně, no haleluja, a nevyjde se jí tam tolik tý vody, jo. Ale zprovoznil jsem pomerančovníky, to je úplně masakr, ještě jak se to bude sklízet, proboha. Myslím si, že potom budu muset přijít buď s nějakým košem. Máme tu něco takhle jakože na pomeranče, vyloženě. Já si myslím, tady máme ještě trávu, talbachskou sekačku. Ale já si myslím, že to bude muset být, buď to bedna, no jasně, už je mi to jasný, to bude tady plnitelná bedna na pomeranče standardní. A ten big box myslím, že ji bude taky asi umět. Předpokládám, i když možná taky ne. Tam jsou ty siláže, že jo, standardy, všechno mrkve, horský krmivo, koňský krmivo, siláže 20 000 druhů, ale pomeranče tam asi jsou, takže i do těch by to šlo. Ale tady i o 50 kg už to vidím, a tady to je 325 kusů, takže to je asi, to bych řekl, jo, tak oni jsou tu takhle ve třech, plnitelný malý, dřevěná bedna, takže já bych asi jel ten standard, teda. Ten asi v ruce nevemeš, předpokládám. Ale měl bych ho mít, na farmě byli, tam jsem nějaký viděl a tady možná taky byli, ne? Ne, tady je prd. Tady je prd, ale minimálně bychom se tady měli dát hadice. Ona je tu nádrž na deště u vodu, takže když náhodou, tak jsme v pohodě. Dobrý, to jsme vyřešili, hele, ani to nebolelo. Já tady jednu hadici teda nechám. Šup. Je to plný, takže pojďme hadici. Šup. Pojď, děkuji, uklidíme si ji tady někam hezky pod ten přístřešek, ať o ní víme. Šup. No, to je takový jako místo trošku blbý, tady by to chtěl nějaký hák nebo nějaký regál. A on taky byl regál na ty hadice, no a i teda zatím nám byť blbý, ale dám ji teda semhle. V tom sadu by to nemělo ničemu vadit. Máme tam ještě nějakých 52% vody, což je v pohodě, takže vlastně cisternu tu nechám, protože nic jiného na vodu momentálně nemáme. To tu vlastně asi nechám, protože další věc, co bych dneska třeba chtěl vyzkoušet, tady to už jsem bral jenom, že už umíme a že už to jenom testuju, což je vlastně pravda. Já bych se podíval třeba, co je za sklizeň, protože my nemáme ještě kombajn a vůbec věci na sklízení, že jo, my jsme se teď věnovali docela té trávě, úspěšně, neúspěšně, no, záleží z jakého úhledu, pohledu to bereš, ale líbí se mi třeba ta 19, je tam sice oves, který jako úplně teda bych jako nepreferuji,
Tady je pak kukuřice, tady byla na příští měsíc. S tím bychom si pak mohli právě zkusit velké věci. Tam jsou nějaký na to ty speciální majze stroje, který z toho dělají tu... Já nevím, jak to tam bylo, to se na to chci podívat určitě příští epizodu. Už se na to chystám. Jo, až jsem se chtěl podívat na farmě na ty plnitelné bedny. Ty byly totiž tuším tady někde v tom sadu. Bezpečně, tady někde to bylo. A to se dělím, tady se je to ta velká, ta standardní, jo, jsou to. To jsou teda ty... 60 kilo, nevím, jestli jsou to ty, ale si jo, člověče. To by se tam pak taky měl asi převíc do toho sadu, nebo je tu nechám potom na... Až zaprší, tak to zaliju, potom uvidíme, no, uvidíme. Tu bych chtěl vyzkoušet všechno, no, tu kukuřici, chtěl jsem vám ukázat vlastně ten stroj, než jsem se zase zadíval tady do těchhle z těch věcí, co tu všechno máme a nemáme. To je ten, ale já jsem ukazoval taky, ne, ve druhé epizodě jsme si jim říkali, tady to za těch 34 tisíc pomocí tohoto mobilního mlýna se obíjí a kukuřici rozmělní na SSM. Ze SSM jsou tam spousta nějakých zajímavých SSM produktů, je tady, že jsme říkali nějaký, nebo co tady bylo pro boha. Nechci to hledat na video, ale chtěl bych, takže počkej. Tady, SSM, kukuřiční šrot, SSM, kukuřičná siláž, to všechno bych se nějakým způsobem k tomu chtěl dopracovat, no. Ta kukuřičná siláž by mě hodně zajímala. No, zkusíme zkrátka, no, je tady věcí jako na prozkoumání furt byla. Ale musíme postupně a ono to všechno se vybarví, jak ty pomeranče. Já teda koupím tu 27, je to nejblíž. Nemám tam teda žádný tol, teď to beru vyloženě jenom na tu sklizeň. Je to takhle součást našeho pozemku v podstatě. Potřebuji nějaký kombajn. Koupím si něco normálního pěkného, nebudu vůbec nad tím špekulovat a nějakým způsobem šetřit. Koupím prostě pěkný kombajn, aby jsme tady měli. Ale zase střední, nechci určitě žádného obra, protože ta mapa je taková relativně malá, nebo ty políčka jsou takový celkem sympatický, tak bych dal něco takovou nějakou zlatou střední cestu, co se týče hlavně toho obsahu. By se mi líbil už ten case, ale ten case už je jakoby zbytečně podle mě velký a kláse se myslím nikdy neměl, no, kombajna tady, a to už je všechno jako velký, já bych chtěl něco takového rodinného, já buffnu asi toho John Deere, no. Já se ještě podívám na kombinace lišt, kolik to má, 7,6 metrů. Si myslím, že to je asi jako nejlepší volba, no, asi John Deere, když bych se zeptal vás, tak mi to asi taky odsouhlasíte. Hele, já do něj půjdu, nedá se svítit, počkej, co to bych mohl vylepšit. Široký pneumatiky a pás, dáme ho ve standardu. Ještě teda koupneme co na Micheliny. Dáme standard, dáme mu kombinaci, teda teď tam sklízíme obec, poté bude kukuřice, takže... Musíme koupit stejně obě lišty. A my tam hlavně budeme muset přejet, protože z toho obchodu se zkrátka s tou lištou nedostaneme, což je docela pecka na té mapě. Ale to nevadí, já si myslím, že na farmě, ale by to chtělo ještě taky druhý traktor, my se počkáme do slevy. No. Já na farmě, jestli se nepletu, a jakože se málo kdy pletu, tak tady máme na vlečku, teda na... Jasně, máme tady vlečku. Vlečku na řezačku, tak já si tady nechám tohle. Zaplať pám, že ty pomeranče, musíme sem pak navíc hadice a bedny. To udělám taky zcela bezpečně a 100%. Jestli dneska na příští epizodě, ale spíš příští, protože teď bude sranda se dostat s kombajnem na pole. To bude taky celkem slušná výzva. Takže to udělám. To bylo myslím hned tady v garáži. Jestli se nepletu. Jo. Super. Super, super. Ještě jsem si to tady hezky nechal připravený, ten nádhera. To je nádhera úplná. Šup. Celý ten prostor na to vytočení, to je bombička úplně. To je ta voltra docela sluší. Jsem se do ní jakoby pěkná kombinace. Pěkně jsem to zvolil, moc pěkný traktůrek. Jezdí se mi s ním hezky, abych řekl pravdu. Sympaťák. Od pohledu tady mě trošku teda vadí ten semafor. Tady bych napsal nejradši na město, aby ho zrušili. Což zaprý nevím, co tady furt jako řeší. Tady provoz žádnej. Tečko, jako na co tady semafor. Nevadí. To si ještě to pořešíme potom, až skoupíme okolní pozemky. Tady to máme vyřešený, máme tu řádkovačku, tu využijeme, víme kde, na ten začátek, na tu kondicionovanou trávu posekanou. Hodíme to do kravína, koupím těch 10 krav. Jasná páka. Sklidíme obes. No a co se bude dít příště? Záleží na vašich ohlasech, samozřejmě komentářích, lajcích a tak dále. Když už to znáte. Neřád ten Talbach bude klidně točit, ne, zatím se tu cítím jako fajn, no, je to trošku chaos, to je jasný, ale tak co není, že jo, no, tak je to všechno, jako je tu spousta věcí jinak a po oponovu, tak jako trošku člověk
musí si to jako ošahat už na první dobrou, ale spokojenost zatím, spokojenost. Vyloženě nějaká slepá ulička nebo něco, co bych nevěděl, se tu nevyskytlo, nějaký problém zatím. Pomerančovníky jsem vyřešil, voda a ten manure systém, říkám to dobře. Tak ten si myslím, že by mi docela i mohl sedět a neměl by mi dělat problémy. Tam pak samozřejmě ještě mlíko a močůvka, že jo, to budou další věci, které budeme potřebovat vyvážet přes hadice. Že to taky možná ještě bude sranda, ale takhle no, chci se to vlastně naučit, dokud to tady něco tak nějak, já nevím, tu sérii ukončíme, až mě to přestane bavit, nebo až to přestane bavit vás, tam jiná cesta jako není. Nepředpokládám, že z tohohle bude 50 epizod, nicméně pár věcí bych se tu rád jako naučil, no. Pokud vás to bude bavit, tak se jich tu budu učit klidně do sytosti, protože co se učit je tady fakt dost. My tady naložíme teda Johna Deera, no, spíš respektuje tu řezačku. Já doufám, že to je taková ta automatická, která si to veme sama. Protože jestli to tam mám dát tak, jak se patří, tak to nezvládnu. To jsem nikdy nezvládl, tady to nebude výjimka. Veme štulištu, prosím, děkuji. Tak, ale myslím si, logicky. Prostě tam půjde takhle. A děj se vůle boží, co já furt tady budu řešit. Tak jenom jsem takhle prosím tě vytočil opatrně na tu rouru. Neznič to, je to téměř nový, teď jsme to koupili, teď to přivezli, teď to rozbalili z krabic. Sěž tak, já si myslím, že takhle by to mělo fungovat, ne? No to víš, jo, ne? Víš se, se ani nehned, jo. Přijde to tam dobře? Já se bojím. Kdyby to šlo jako kurtovat, bylo by to lepší za mě. Myslíš, že je to tam fakt dobře? Já ti nevím, budeme dělat, že jo, no. Poprosím zdrženlivost v komentáři, když tak. No a jdeme to tam zkusit připravit nějak, no. Sice tady jako říkám, tady je to všechno takové uší, takže o to bude chtít sofistikovanějšího řidiče, ale to já jsem, takže tam by neměl být celkově problém. A tady byla by feská fotečka, já snad nemám jenom miniaturu za těch let farmingu s řezačkou, ty brdě, jak vezu. Jako kapitán a šéf, ale pozor na ty lampy, ta řezačka může kdykoliv vypadnout, vyfotí si to potom někde, až bude klid, probuva. Přemýšlej taky u té práce. Tak, ale jo, drží jak přibitá, člověče, myslím si, že jsem nebyl daleko od pravdy. No tady s kombajnem neprojedeš, jo, z obchodu, to je... Co s kombajnem, já se obávám, že když si koupím kombajn, jakože fakt kombajn, který už složit nejde, typu na mrkev nebo takhle, je tam vůbec možnost to opět ten obchod nějakým způsobem, nebo dostat se jakoby... Že ty seš tady, že jo, ty musíš... No já vyjíždím jakoby tudy, dá se to potom vůbec ještě takhle horem. No ale tady se obávám, že to bude skoro podobný, no já to pak zkusím tím kombajnem spálně projet s horem. Jestli tam bude nějaký rozdíl v cestě. Ale asi mě se obávám, že tam budou ty uličky stejně ostrý, neli ostřejší než to. Uvidíme. Ale tak daří se. Ale. Řezačka odvená na kontě 1 200 000, co se nám to trošku tenčí, ale máme už první. Už jsme se trošku rozdělili, se dá říct, ještě malinko furt budeme muset. Ale seno jsem si zasobil, nebo respektive nějaký seno mám, díky trávě. Trávu čerstvou v podstatě taky mám, když si vzpomenu. Já přišli ty ovce jsem mohl koupit, no ale ty by to využili a na těch by se to trénoval víc, že ono s tím majzinou je to těžké, oni taky budou chtít samozřejmě víc věcí, no. Ono by bylo za mě lepší si to připravit, ale jak si to máš připravit, když nevíš, jestli ti to sežerou, no, když to není otestovat, jestli to sežerou, pak si to můžeš teprve připravit a eventuálně uchovávat. Takže takový začarovanější kruh, ale asi nic, s čím bych si opět lámal hlavu a nějak neporadil, tady už bych poprosil to nějakým způsobem pořešit. Což tady já se budu muset teda otočit. Tady je silážní jáma, člověče, až teď na to koukám. Vůbec jsem si ji nevšiml, čuměl jsem na to jak vejr. Úroveň naplnění organický odpad, no. Podívej. Ty mrňo. A co je vlastně organický odpad? To není jakoby řezanka a takový ty věci, že jo, to je... To musí zbývat z něčeho úplně jinýho. Organický odpad jakože... Definici organického odpadu chápu, ale ve farmingu, jak to je, a tohle to bude ten nacouvání asi větší průda. Myslím, jsem si myslel. Nuda to je průda. Je to ošklivý, no ale tak... Je to, tak říkám, ty polička jsou tady. Jako,
No, tady bych ten traktor teoreticky to mohl nechat a tu vlečku s tím kombajnem už bych si tady... Bude to na knop všechno. Asi jo, já to dám takhle na stranu, trošku si teda přejedu. Malinko tady růžek, ale to by mě asi, a tady už ten kombajn napojím. Ty jeď, ti nevejrej. Já teď zkusím vyjet s tou druhou stranou, tam mě totiž zajímá. Takže já dneska jen tak takovou testovací verzi, já si zase za kamerou sklidím tu trávu, no seřádku, sklidíme si ji spolu, i když asi možná vlastně proč. Tam já s ní zázraky dělat nebudu, no furt bych chtěl zkusit tu siláž, no. Někam tady jako tu budu muset udělat z tý se nevyklubu. No počkám taky na vaše zase tipy a rady. To je třeba siláž, tam bych jako, tam bych asi měl začít, nebo tam byste mi, když tak mohli dát nějaký tip. Tady není plot, tady je to takový širší, no, tady se dá jít s těžší technikou, s širší technikou respektive. Tady je to k tomu jako docela asi i dělaný, se dá říct, no. Jo, jo, tady už projede skoro se vším, i s nějakou menší lištou už bys to tady prorval. Tady na hlavní už je to taky, tady máš zastávku, takže to se nabízí, se hezky vytočíš, no tady už se to stejně jako s problémama trošku, no. Krostat se z toho města, tam možná potom nějakou zadní cestou. Těžko říct, s dovolením, pardon, sousedy. Tady jsem vám jen chtěl ukázat, že zase opět na talpachu pracuji. Že se tady jako něco dělá, že to tu vyloženě nestojí. A měli jste nějaké informativní video, jak pokračuji a jak se mi tady daří. Takže my si zkusíme sklidit oves. Dáme k tomu nějaký timelapse asi, já asi u té sklizně budu končit. Nechci dělat další videa, stačí bohatě. Takže si uděláme nějaký střih, já to sklidím. No a příště je to jasný, co budeme dělat. Zkusíme tu kuřici sklidit, podíváme se na pomeranče, zkusíme vymyslet taky siláž. To prostě bez té krávy nenakrmíme bez siláže, tak začneme třeba klasickou, kterou známe. No a když nám to nebude sedět, tak pak budeme experimentovat s různými typy siláže, třeba ta kukuřičná konkrétně měla být klasická, jako se dělá ve farmingu, akorát že prostě bude z kukuřice, tak hra pozná, že je z kukuřice logicky, předpokládám já. A klasická siláž třeba z řezanky nebo z trávy, proč to nejde odhodnout, bude prostě klasická siláž, nebo jak to říct, jo, už to tam, to má, jaj, to fakt nejsem na prostředku, jsem tak slepej, nebo je to tak citlivý, no jsem fakt asi nebyl na prostředku, nebyl. Není to citlivý, jsi slepý, jenom neřádně, tak, odvěď s tou vlečkou nikam, ideálně tady do garáže, kluci, ale jako víců je to, ne, docela, já tady zaparkuji jenom vlečku, dovolíte? A pak můžete s těma kárama nikam jet. No ale bez ní se tu evidentně neobejdeš, ne? Já jich budu parkovat asi teda někde zhruba třeba tady. Když to se s ní pak bude blbě výjíždět. Aj, ještě si tady zbořím secí stroj. S tou se couve tak extra blbě, ale. Až to hezký není. No, tady můžeme začít, jsem se ani nerozlít, tady mi něco řachlo, tak se vůbec nerozlít, tak rozlož to, pozor na tu olši, nebo co to je, ať to neroz to, nej to dolů. Tady myslím, že není žádný složit kombajn, zakázat řádkování, zvednout řezačka, tady jako asi není nic, co bych to, slámu chci, to znamená zakázat řádkování slámy, ne, povolení mám, takže jedu dobře. No, to je malý poličko, to jsou čtyři, to je můj odhad, pět. Dvakrát tam, třikrát dolů a je to sklizení. Pak to jenom sebereme. Kam z tohohle tolik užitku nebude, slepice mi to asi nesežeru, ale tam se nám krásně rýsuje ten výnos. To se vůbec tak nemůžu podívat, protože nesmím furt zapomínat, že tu mám precizní farmaření. Tak já to zapomínám, protože na to vůbec nejsem zvyklý. Potenciální úroda 100% máme 54, což to teď neovlivním, že jo, ale po té sklizni. Koukám, že červená, jestli to dobře pamatuju, tak máme hodně dusíku. Předusíkováno, budeme muset teda vápnit, ne? Asi takhle z hlavy mě tak napadá. Tlustý. Jsem takovýhle profí farmář, tyjo. A tak jsem bez, tak jsem to netypoval. Já se s vámi podívám. Bez tak bude muset vápnit. Počkej, kde to je, já zase než to najdu, jo. Pak to zapomenu vystřihnout a prostřihnout. Počkej, přesné farmaření, půdní typ. To nebylo ono tady, to hodnota pH, to je ono. My máme jakoby červenou, ne, to je dusík. Vedle mapy a dusí na jeden a zase obsah dusíku, závisí půdní, když jedeš na pole, tak obsah dusíku zjišť, no hnojiv, no hnoje, Čůvka, jo, tak já myslím, tak vápno je to druhý, to je ten dusík, teda nic, no, zkrátka rozumím, splet jsem se, už jsem si myslel, že jsem takhle
z hlavy. No, takže tohle sklidíme, odvezeme si to spolu, já budu plně navazovat, já to sklidím, ještě chci udělat tu trávu, já to nechci dělat na video, nechci tam dělat timelapsy, už jsem starý na timelapsy a mě ty timelapsy nebaví moc. Jakoby na to video mám rád takový ty třeba minutkový, kde nějaký přejezd, kde ten třeba traktor jde hezkou přírodou, tak tam se ten timelapse mi líbí, ale tady na ty pole už mi to přijde takový. No, už je těch farmingů zkrátka dost, no. Až bude třeba farming 25, jakože se o něm mluví, tak pak si tam třeba dám nějaký záběr z začátku ze sklizně timelapsů, ale... No, jako přece jenom po těch všech dílech se tady s tím ordovat, že to není žádná užitečná informace přidaná, můj komentář krásný tomu chybí, no zkrátka to nemá vůbec smysl tam dávat. Takže já se tady rozloučím, zase krátká výstižná půlhodinová epizodka 25-27 minut, mám to tak rád, aby také. Je to ideální stav pro obě varianty. Moc vám děkuji, že jste tady byli. Děkuji za vaše tipy, že pomáháte, hejtíte, kritizujete, všechno v pořádku, naprosto souhlasí a pokračujeme určitě. Ještě tu mám co vyzkoušet a vaše ohlasy zatím vypadají, že by to tady mohlo být fajn, takže nebudeme okecávat. Moc vám děkuji, poprosím like, budete sdílet komentář, všechno, jsem tady. Ahoj.